Dobrý den, děkujeme, že jste dorazili na druhý díl naší série panelových diskuzí, ve kterých vysvětlujeme, co, jak a proč fotbalová asociace dělá. Téma toho dnešního setkání bylo poměrně jasné, protože minulý týden zakončili úspěšně reprezentační sezonu mužské týmy a teď se pozornost přesunula na reprezentaci žen, kterou čeká baráž o historický postup na mistrovství Evropy. Proto to téma je ženský fotbal v Česku. Povídat si o tom dnes budeme a pan předseda promine, že jako první představím dámu, vedoucí úseku ženského fotbalu FAČR Miroslava Fousková. Dobrý den. Předseda fotbalové asociace Petr Fousek. Dobrý den. A technický ředitel fotbalové asociace Erik Brabec. Erichu, také vám dobrý den. Pane předsedo, začněme ze široka, protože ženský fotbal v posledních letech je velkým fenoménem u nás i v zahraničí, někde jsou třeba dál, ženský fotbal vyprodává stadiony, je čím dál častěji v televizi a tak dále. Jak na tento trend, na tento fenomén hledí UEFA, protože vy jste i ve výkonném výboru UEFA? Dobrý den všem. Já, než rozvinu tady odpověď na to, na co se ptá Petr Šedivý, tak si dovolím, že ta otázka by stejně přišla. My ji dostáváme při mnoha různých příležitostech, jestli jsme s Mirkou Fouskovou příbuzní. Tak jenom vám chci říct, že ne, nejsme příbuzní. Mnohokrát jsme čelili nejenom tady té otázce, ať už od televizí nebo od různých jiných médií. Jsou s tím spojený i různý žertovný příběhy. Ono těch Fousků zase tolik v českém fotbale neběhá. Máme samozřejmě jmenovce Adama Fouska v Pardubicích. Možná by se našli ještě někteří u reprezentace, býval Jiří Fousek, nikdo z nás není s někým příbuzný. Máme samozřejmě někde toho vzdáleného společného praotce. A tak jenom prostě na vysvětlenou, že to není žádný nepotismus fotbalové asociace. Teď k tomu, co tady zaznělo, tak já myslím, že všichni víme, že před drahnými lety ženský fotbal mezinárodně, ať už ve světě nebo v Evropě, i u nás byl popelkou. Dneska je ta situace úplně jiná, jak FIFA, tak UEFA. Ženský fotbal masivně rozvíjejí, ten důvod je pochopitelně na snadě, je to nějaký komplement, nejenom, že jednu dobu se říkalo, že každá fotbalistka bude jednoho dne matkou, to znamená, je to nějaký příspěvek do té socioekonomické struktury, ale dneska je to jako naprosto legitimní součást FIFA, UEFA, všech národních fotbalových asociací, včetně nás. Ten ženský fotbal akceleruje, pochopitelně mezinárodně v některých oblastech jsou na tom dál, nebo lépe než my sportovně, finančně, ale to neznamená, že bychom se tomu nevěnovali, naopak. Myslím, že o tom ještě dneska bude řeč. No a UEFA pochopitelně kromě masivního investování nebo navyšování prostě té podpory, tak schválili jsme teď na výkonném výboru tady v Praze novou strategii. To znamená, ta je uvedená život a leda s čím se budeme inspirovat i my. Erichu, je tenhle trend patrný i tady v Česku? Já musím říct, že za ty dva roky, když jsem nastupoval na asociaci jako vedoucí ženského fotbalu, takže ženský fotbal mám hodně pod kůží, tak ten posun tam viditelný je. Samozřejmě není tak progresivní jako v některých jiných asociacích, ale je to takový celospolečenský projev tady u nás v naší republice, vlastně i na Slovensku se s tím potkávají. U nás z kolektivních sportů je zřejmě normální hrát volejbal, basketbal házenou, ale ten fotbal přece jenom ještě není ženský fotbal, není tak zakořeněn ve společnosti, proto jsem rád, že nám stoupají čísla jak hráček, tak rozhodčích, funkcionářek a věřím tomu, že ten progres bude daleko větší a přivedeme k fotbalu daleko víc malých holčiček a potažmo potom v budoucnu se to projeví ve výsledcích. Mirko, co vlastně tenhle boom odstartovalo před těmi málo lety?
Tak já si myslím, že tam je víc faktorů. Hlavním asi je vlastně rostoucí zájem těch médií, protože tím, že vlastně jak UEFA, tak FIFA ty svoje vrcholné akce, to znamená mistrovství světa, mistrovství Evropy, každým rokem vlastně posouvají dál. A tím vlastně se to prostřednictvím těch médií dostane více k těm fanouškům a tím vlastně roste ten zájem o ten sport a pak se na to samozřejmě navazuje komerční stránka věci, kdy ty velké společnosti, ty nadnárodní korporace dneska už běžně napříč těmi asociacemi podporují ženský fotbal. Takže já si myslím, že to, že se o tom začalo víc mluvit a zároveň ty lidi v tom vidí ten komerční potenciál, tak to způsobilo ten velký boom globálně. My pokud se podíváme na statistiku, kolik žen v Česku hraje fotbal, tak ve FAČR je registrovaných něco přes 19 tisíc hráček. Letos to číslo bude ještě vyšší. Postupně ta členská základna roste. Erichu, přistupuje FAČR nebo fotbal k náborovým akcím žen a mužů rozdílně nebo podobně? Naprosto stejně. Náborový akce nerozlišují, jestli jde o dívka či o chlapce, o dívku či o chlapce. A v čem máme velký support UEFA, tak je program Playmakers, kde se zaměřujeme na dívky 5 až 8 let, stejně jako jiné asociace. Každá ta asociace to řeší nějakým svým způsobem. Každopádně my tady vidíme do budoucna ještě pro nás velký prostor pro to, aby jsme oslovili daleko víc dívek tady v tom věku a tím si rozšířili tu základnu kvantitu, z které pak může vzejít ta kvalita. Můžeš ty nebo vy, Mirko, vysvětlit, co to vůbec ten projekt Playmakers je, aby přítomní věděli, o čem je řeč? Tak v podstatě UEFA ve spolupráci s Disney spustila projekt UEFA Playmakers, tuším, před 3 lety. 4 lety. A teď je nový 4letý cyklus, máš pravdu. A v podstatě pointou toho programu je, že je to pro ty úplně nejmenší, to znamená od 6 do 9 let, to znamená ještě vlastně před přípravkovým věkem. A spočívá to v tom, že vlastně to centrum každé dělá 10 tréninkových jednotek, které ale obsahují vlastně, že ten fotbal představují formou hry, to znamená tím, že je to spojeno s Disney, tak je to většinou, nebo vždycky je to spojeno na nějakou aktuální pohádku, kdy vlastně formou těch her, kdy ty holčičky si vlastně můžou hrát na ty princezny nebo na jiné postavy z dílny Disney, tak zároveň vlastně poznávají prvními kručky ten fotbal a já si myslím, že to je skvělý, protože když už nám nezůstanou ve fotbale, tak určitě budou mít dobrý základ pro jakýkoliv jiný sport a myslím si, že jim to v té hlavě zůstane, že někde běhali s tím míčem a budou k tomu mít ten bližší vztah třeba jenom jako faninky. Pane předsedo, vy už jste to nakousl, že UEFA při jednání výkonného výboru tady v Praze schválila strategický plán pro ženský fotbal. Můžete stručně jenom říct nějaké základní body toho strategického plánu a jestli může být využitelný i pro fotbalovou asociaci České republiky? Tak samozřejmě dneska to plánování je běžnou součástí chodu národních asociací i FIFA a UEFA. My jsme se tady bavili před chvilkou o mistrovství světa nebo mistrovství Evropy. Já musím říct, že jak FIFA, tak UEFA vlastně zaznamenává dva fantastické progresy, kromě toho, že je to samozřejmě na této úrovni komerčně zajímavý, i mediálně, čili televizně především zajímavý, ale jednak roste sportovní úroveň. Já myslím, že ten, kdo viděl ženský fotbal před 10-15 lety, tak když se to porovná vlastně s tou výkonností těch mužstev, a já nechci říkat, že by se to mělo blížit mužskému fotbalu, prostě je to jiný jako jakýkoliv jiný kolektivní sport v mužským a ženským podání, protože je to prostě daný nějakýma parametrama, ale skutečně ty zápasy těch závěrečných kol snesou nejvyšší možný kritérium. To samé na mistrovství světa, kde samozřejmě ta konkurence, přestože Evropa je nejdál, tak jsou tam mužstva jako Spojené státy nebo Asiati, nebo Asiatky teda. Takže to je jeden parametr a druhý parametr je návštěvnost.
tady byla spousta šampionátů, ať už v Evropě nebo ve světě, který byly vyprodaný. Ta návštěvnost byla fantastická. Teď to nadcházející mistrovství Evropy, o který my samozřejmě se budeme teď prát v té baráži s Portugalskem, na tom se asi dostaneme, tak ten ticketingový prodej je vynikající. To, co se Švýcarsku daří ve spolupráci s UEFA, svědčí o tom, že zase to bude velmi úspěšný šampionát. Pokud se týká té strategie, tak nás to vede k tomu, že přestože my máme strategický plán FACHRu na období 23 až 27, budeme připravovat strategický plán na období 27 až 31, tak nás to vede k tomu, že i fotbalová asociace by měla mít samostatný strategický plán pro ženský fotbal. To znamená, chystáme samostatnou strategii bez ohledu na to, že součástí našeho strategického plánu je národní fotbalová strategie, která samozřejmě parametr ženského fotbalu v některých aspektech obsahuje. My jsme to prezentovali při různých příležitostech, můžeme to samozřejmě oživit, je to snadno dohledatelný, ale tyhle ty plány vždycky samozřejmě slouží k tomu, kam chceme dojít, co chceme realizovat. No a součástí toho rozvoje v UEFA je pochopitelně, tak jak jsem říkal na začátku, navyšování těch prostředků, které směřují do ženského fotbalu. Vznikla nová soutěž, je tam celá řada dalších věcí, které ženskému fotbalu pochopitelně pomůžou. Pro UEFA to znamená náklady, ale je to tak jako v čemkoliv ve fotbale, když začínáte s něčím novým. Když chcete otevřít novou kapacitu, tak to na začátku vždycky jsou náklady, protože ta návratnost je tam až po nějaký době, takže tohle je asi ta podstata. Pojďme ještě na dvě obecnější věci, protože to povědomí o ženském fotbale asi není tak velké. Pane předsedo, jestli můžete říct, jakým způsobem je ženský fotbal v Česku organizovaný od vedení fotbalové asociace níže? A pak vás třeba doplní Erich nebo Mirka. Tak my vlastně, než jsme přišli do vedení fotbalové asociace v roce 2021, tak jsme provedli určitou restrukturalizaci ženského fotbalu, který v tom předcházejícím období měl reprezentaci v té struktuře asociace někde, soutěže jinde, rozvoj taky jinde, to znamená, my jsme to sjednotili vlastně do jednoho střediska. Další věc, kterou jsme udělali, je, že jsme obnovili komisi ženského fotbalu, která v době našich předchůdců byla zrušená. My jsme přesvědčeni o tom, že komise ženského fotbalu má svý nezastupitelné místo. Detaily samozřejmě pak asi může říct Mirka s Erichem, ale podstatný je, že ženský fotbal ve výkonném výboru má svého gestora, protože nás ve výkonném výboru 12, každý má nějakou gestci. Takže gestci nad ženským fotbalem má kolega Radek Zíma. A ženský fotbal má teda svoji komisi, kterou vede paní Rinerová. V té komisi jsou zastoupeny různé segmenty. Ve struktuře, v té profesionální struktuře asociace máme úsek ženského fotbalu, který vede Mirka Fousková. Ten úsek patří do sportovního oddělení, to znamená, jsou to všechny ty věci spojené se sportem, kterým šéfuje Erich Brabec. A mimo to pochopitelně se rozvíjejí ženské soutěže. Teď chystáme grémium ženské ligy, protože ženská liga taky zaznamenává určitý boom. Kromě toho samozřejmě ženský fotbal má svoje STK, disciplinárku. Další krok, který jsme udělali v tom roce 2021, byl přesun ženského rozhodcovství, který byl taky umístěný jinde a my jsme to přesunuli pod komisi rozhodčích FACHR. To znamená, to bylo v době Radka Příhody, dneska je to Libor Kovařík a rozvoj ženského rozhodcovství v komisi rozhodčích má na starosti pan Plesár, což je člen komise rozhodčích, takže s tím ženským rozhodcovstvím chceme samozřejmě pracovat. No a potom samostatnou oblastí jsou národní mužstva, které jsou v mý gesci, protože všechny reprezentace vlastně spadají do gesce předsedy, ale ty reprezentace, k těm se asi taky dostaneme, je 6 těch ženských reprezentací.
a pochopitelně Erich s Mirkou se věnují řízení i těch reprezentačních mužstev. Pak jsou tam nějaké vnitřní návaznosti, jak, co je financovaný, ale to už jsou skutečně jako provozní detaily, takže já myslím, že takhle asi by to mohlo. Já myslím, stačit. Že to bylo poměrně vyčerpávající, nevím, jestli Erich nebo Mirka vůbec chtějí něco doplnit. Tak já myslím, že jste to shrnul dobře. Samozřejmě můžeme se bavit třeba o detailu těch soutěží, kdy máme vlastně celostátní ligu žen, celostátní druhou ligu žen, máme celostátní ligu dorostenek a pak vlastně padáme dolů v těch ženských kategoriích. Je to teda první liga, druhá liga, Česká fotbalová liga žen, Moravskoslezská fotbalová liga žen a vlastně tři divize, jak tři v Čechách a tři na Moravě. A pak máme vlastně ten systém těch mládežnických soutěží, kdy ty dorostenky jsou celostátní, ale potom druhá liga dorostenek je zase Čechy, Morava a žákovské kategorie jsou potom také rozdělené na Čechy, Morava, máme první a druhou ligu. A takhle vlastně padáme dolož do těch přípravkových kategorií, které vlastně hrají ty soutěže, ať už krajský nebo okresní, dohromady s klučičími týmy, ale my jim vlastně vždycky čtyřikrát do roka organizujeme jakoby srovnávací turnaj, kde se vlastně ty holky můžou porovnat mezi sebou. Ještě pohár žen samozřejmě. A pohár žen a pohár dorostenek, děkuju. Není co dodat. Tak pojďme ke konkrétním otázkám z toho obecného úvodu. Erichu, jsem rodič, mám dítě, holčičku, chci ji přihlásit na fotbal. Co jí čeká, jaký je vůbec systém výchovy žen ve fotbale? Tak jak jsem zmínil, ty náborové akce nerozluší, jestli je to kluk nebo holka. V tuhle chvíli jakýkoliv rodič přijde, jakákoliv maminka, tak má tu možnost začlenit svoji holčičku do jakéhokoliv klubu. Samozřejmě dívky mohou hrát i o dva roky mladšími chlapci, což na těch vesnicích nebo na těch menších městech se hodně využívá. A když budu se upřímit, tak za tu dobu, co já jsem v tom fotbale, tak i vlastně ty naše reprezentantky, drtivá většina z nich, prošly tímto modelem, kdy se zdokonalovali v tom klučičím fotbale, pak přišly takové otrkanější, rychlejší, ty rozhodovací procesy jsou u nich taky někde jinde. A pak vlastně přichází nějaká selekce a ty kluby, které už nám působí na té nejvyšší úrovni, tak pak už mají ten svůj scouting, vyhledávají si hráčky do těch svých mládežnických týmů, juniorských týmů a postupně už mají tu strukturu vybudovanou na příštím klubem. Takže nerozlišujeme, zmiňovali jsme i program UEFA Playmakers, kde už oslovujeme ty první, máme školní akce, školní výběry, takže těch akcí, kde my můžeme selektovat holčičky a dívat se ve spolupráci s našimi okresními krajskými GTMákami, kteří už upozorňují na ty talentované dívky, jak ty okresní kluby, tak ty krajské kluby. A myslím si, že v tom našem sítu se málo kdy stane, že by nám utekla nějaká talentovaná hráčka. Nemůžeme si dovolit přijít být jen o jednu. Možná ještě dodatek k těm náborovým akcím, informace pro rodiče, že na webu fotbal.cz je mapa klubů, kde mají kontakty na všechny kluby v Česku a zároveň v září a v květnu probíhají měsíce náborů, kde v rámci této akce najdou kontakty také na své nejbližší kluby. A pane předsedo, vy jste chtěl něco doplnit? No, chtěl jsem se zeptat, jestli všichni vědí, kdo to je GTMák. Asi ne, tak Erichu, měl bys to objasnit. Je to grassroots trenér mládeže. Máme jak v každém okrese, tak v každém kraji máme grassroots trenéra mládeže, který je zodpovědný za rozvoj grassroots projektu v tom daném okrese či kraji. Mirko, co je největší výzvou teď pro vás, pro rozvoj ženského fotbalu, jaký největší úkol nebo úkoly máte před sebou? Tak samozřejmě těch úkolů by byla spousta, já jsem vždycky náročná na sebe, na všechny kolem sebe a nejsem moc trpělivá, takže já bych nejradši chtěla samozřejmě, aby jsme měli ze dne na den jako 40 tisíc fotbalistek a všichni jsme tady žili ženským fotbalem, což samozřejmě víme, že ty kroky k tomu nejdou opravdu ze dne na den.
Já jenom ještě doplním tu předchozí otázku, jestli můžu k Erichovi s tím, s tou výchovou těch hráček, vlastně je i spousta týmů, kteří mají pouze dívčí i přípravky, i žákyně a tak dále. Zmiňuji to proto, že třeba si dovedu představit, že někteří rodiče a maminky mají třeba strach, aby ty holky běhaly někde s klukama, že se jim něco stane a tak dále. Tak vlastně je tady i ta možnost a já vždycky říkám, že to je hrozně individuální, že každý se cítí lépe v jiném prostředí, že někdo většinou na těch menších městech a vesnicích, jak se zmiňoval, tak ta holka chodí hrát po škole fotbal s kamarádama, tak celkem logicky s nima pak hraje v tom oddílu, ale zase třeba ve větších městech nebo někde jinde chce trávit čas se svýma kamarádkama a ty hrajou taky fotbal a je to vlastně ta ideální cesta pro ní být v tom holčičím kolektivu. Ale k tomu, co jste říkal vy, tak samozřejmě nás některé ty výzvy máme asi stejné vlastně s klučičím fotbalem ve smyslu, když se budu bavit o tom elitním fotbale, to znamená vychovat ty nejlepší hráčky, vychovat ty reprezentantky a být konkurenceschopný v Evropě, což jsou věci samozřejmě, co myslím si, že i ty rysy té hry, ač jak zmiňoval pan předseda tu fyziologii neoklameme, tak ty rysy té hry si myslím, že vlastně ty problematické pasáže máme úplně stejný v klucích i v holkách, to znamená ty individuality, rozdíloví hráči, útočná fáze a tak dále. Ale co se týče jako fotbalu jako celku, jako já bych mohla jmenovat spoustu věcí, protože jsme začali samozřejmě o něco díl než mužský fotbal. Já vždycky říkám, že jsme tak 10-15 let pozadu a teď to jako všechno doháníme. Takže pro mě ty výzvy jsou asi, aby jsme jak už od spoda v té náborové činnosti dělali co nejvíc, aby se nám podařilo dostat ten fotbal co nejvíc do škol, protože si myslím, že prostě v té škole v rámci té tělesné výchovy je ten první kontakt s tím sportem hrozně důležitý. Konec konců, když tady začal floorball, tak vlastně tady byl hrozný boom floorballu, protože každá škola měla ty hokejky a všichni hráli floorball. Já si to pamatuju, když jsem byla malá, tak to byl strašný boom jako nový sport. A vlastně pořád se točíme na tom, že pro mě fotbal je pořád jeden z nejdostupnějších kolektivních sportů, co můžete mít. A myslím si, že tady by měla být určitě ta naše cesta oslovování té větší masy a zároveň potom ta výzva v tom vlastně, jak jsme se bavili o tom globálním růstu té povědomosti o ženském fotbale, tak to je vlastně něco, o co bych vlastně chtěla požádat i vás jako média, kdy pro nás je zásadní, abychom byli více vidět, aby ty naše hráčky byly vidět, aby ty naše úspěchy byly vidět, protože to je vlastně to, co nám pak pomůže přitáhnout i tu základnu, že prostě když to budou moc vidět v televizi, když se o tom budou moc přečíst, když budou znát ty hráčky a budou znát jejich příběhy, tak je to něco, co samozřejmě může tu holku nebo i ty rodiče motivovat k tomu, aby šli hrát ten fotbal. Erichu, ty přikivuješ, tak nevím, jestli máš něco na doplnění. A my s Mirkou vedeme hodně často diskuze a Mirka u mě v kanceláři docela často. A určitě teď souhlasím s tou poslední větou, role models jsou obrovsky důležitý. U toho dívčího fotbalu já bych řekl, že ještě víc než u toho klučičího, protože tady u nás moc povědomí o top hráčkách ve světě nemáme a o to víc si musíme vážit těch hráček, kteří jsou tady u nás, kteří jsou teď shodou okolností tady na hotelu a připravují si na ten barážový zápas s Portugalskem. Máme tam hráčky světové třídy, věřím tomu, že ten potřebný poslední kousek udělá i postoupí na to euro a to by mohlo pomoct dál růst a oslovat ty mladý hráčky dál. Já k tomu mám dvě poznámky. První je, že samozřejmě tady v těch menších odvětvích, které máme ve fotbalové asociaci, jako je ženský fotbal, který samozřejmě se rozvíjí prudce, futsal nebo plážový fotbal, tak o to víc je tam potřeba určitá posedlost, která ani Mirce, ani Erichovi a dalším lidem, kteří dělají v ženském fotbale, nechybí, to jste asi zaregistrovali. A druhá věc, já vidím ten zlomový moment jednoznačně v úspěchu reprezentace. To znamená, my se tady můžeme bavit o posunu ligy, o výchově hráček, o celý řadě dalších prostě pokroků nebo kroků vpřed, ale jednoznačně my potřebujeme se dostat na finálový turnaj mistrovství Evropy nebo mistrovství světa. Byli jsme blízko v té baráži se Švýcarskem, ta smolná penalta, to se nedá nic dělat, to je sport, ale teď se o to musíme znova pokusit a budeme se prostě o to pokoušet tak dlouho, až se tam jednoho dne
dostaneme, protože já jsem přesvědčený o tom, že náš ženský fotbal na to ten potenciál má a to samozřejmě spustí určitou řetězovou reakci, ať už ve veřejnosti nebo u těch partnerů a u dalších, kteří můžou ženský fotbal podporovat. Pane předsedo, mnohé už bylo řečeno, ale stejně tu otázku položím. Nové vedení fotbalové asociace od roku 2021 se na ženský fotbal poměrně zaměřilo. Co se za ty 3 roky z vašeho pohledu podařilo změnit, zlepšit, zavést? Teď je moment, kdy se můžete pochlubit. Já myslím, že jsem to vlastně už všechno popsal v úvodu, když jsme se bavili o tom, jaký změny, nebo jak je fotbal, ve fotbalové asociaci ukotvený ženský fotbal. To znamená, ať to jsou prostě ty strukturální změny, komise, úsek, zařazení, redislokace v rámci naší struktury, procesní změny, to znamená, které se týkaly reprezentací, tvorba rozpočtu, navyšování prostředků, které dáváme do ženského fotbalu, další věci a pochopitelně personální změny, ať už u reprezentace nebo u ligy, nebo v úseku ženského fotbalu došlo k celý řadě změn, nemluvě o sportovním oddělení, to znamená, tohleto všechno by mělo být jednoho dne odměněný nějakým ovocem, takže to je asi to, co to obsahuje. Mirko, v létě se uskutečnilo několik velkých změn, co se týče ženské ligy. A jestli je můžete teď popsat, představit? Tak to si myslím, že je zrovna jedna z věcí, která mediálně sledovaná byla. My máme to štěstí, že se nám podařilo vlastně v rámci dlouhodobé spolupráce Fortuny s fotbalovou asociací se s Fortunou spojit při generálním partnerství naší ligy. Což já osobně považuji za velký krok, protože zaprvé jsme nikdy žádného generálního partnera té soutěže neměli a za druhé spojit se s takovou značkou, jako je Fortuna, je myslím pro nás hodně, hodně důležité, protože asi si dovedu představit, že když se tady řekne fotbal a liga, tak hodně lidí si pořád představí ještě Fortunu, takže to je pro nás výhoda, že ta značka vlastně žije tímhle způsobem dál. A není to samozřejmě jenom o Fortuně, je to o nějaké práci kolegů ze STESu, o dalších partnerech, kteří by vlastně se k té lize měli připojit. Novináři teď seznam partnerů ženského fotbalu vidí na obrazovce, promiňte, že vás přerušuju. V pohodě. A vlastně s tím se pojí to, že se vlastně uzavírá dohoda s Českou televizí na pravidelné vysílání minimálně jednoho utkání z ligového kola v přímém přenose na České televizi. Už vlastně v průběhu podzimu jste mohli zaznamenat některé utkání v přímých přenosech, hodně utkání na ČT Sport Plus a pak třeba v repízách v jiných časech, ale myslím si, to mě pak asi, Petře, doplníte vy, že ta sledovanost nebyla vlastně vůbec špatná. A s tím se samozřejmě pojí to, že my se snažíme těm klubům pomoct tu ligu rozvíjet a zase nám v tom pomáhá UEFA, která vlastně svůj hat-trick program letos vlastně přeměnila do jiných pilířů, než tomu bylo doposud. A vznikl vlastně UEFA League Development Program, kterého my jsme samozřejmě součástí a vytvořili jsme 4letý projekt na rozvoj naší soutěže a většinu těch prostředků právě chceme využít k té vizibilitě té soutěže, to znamená k těm, ať už jsou to televizní přenosy, nebo jsou to streamy na naší platformě Fatcher TV, nebo potom podpora těch klubů v jejich jakoby mediálních aktivitách, aby propagovali tu ligu. Takže to jsou všechny kroky, ke kterým teďkon směřujeme a věřím, že až se to rozjede, že nám to prostě pomůže v tom, že to zase bude víc vidět a bude to víc lidí zajímat. Já to jenom stručně doplním. Mirka tady mluvila o té televizaci ženského fotbalu. Já myslím, že ty čísla jasně ukazují, že ženský fotbal televizně je zajímavý produkt. Byť samozřejmě ten způsob té hry v těch jednotlivých klubech má určitý odraz v té kvalitě, protože my jsme potřebovali tu ligu posílit, jsou tam dneska profesionální týmy, jsou týmy, které teprve k té cestě našlapujou. A druhá věc, že ten ženský fotbal vyvolává nejenom zájem televizních společností, ale i samozřejmě zájem partnerů, takže jsme rádi, že třeba náš generální partner Penny
kterýho vlastně jsme získali po 4 letech, protože fotbalová asociace za 4 roky neměla generálního partnera díky nějakým kredibilním dědictví minulosti. Byl to vlastně strategický cíl toho současného vedení, takže i našeho partnera Penny zajímá ženský fotbal a stejně tak jako další partnery. Myslím si, že se to bude dál rozvíjet, takže to jsem jenom chtěl doplnit, že tady samozřejmě s tím chceme pracovat. Pokud bych měl doplnit ta čísla sledovanosti televizních zápasů, tak nezřídka se roste sledovanost přes 100 000 diváků a derby bylo dokonce poměrně hodně přes 200 000 diváků. Rychu, na druhou stranu diváci každý víkend sledují poměrně velkou dominanci Slavie a Sparty. Vlastně v samostatné historii se nestalo, že by titul vyhrál někdo jiný. Lze s touto dominancí něco dělat, aby ta liga byla vyrovnanější? Jak zmínili kolegové, už ta profesionalizace ligy by tomu hodně napomohla, ale dominance jednoho, dvou, tří klubů není ničím neobvyklým ani v ostatních evropských ligách. Prostě když se podíváme do Německa, podíváme se do Španělska, a do Skandinávie, tak všude je to o jednom, o dvou, o třech klubech maximálně, snad jenom anglická liga je vyrovnanější. Samozřejmě, když se podíváme na dnešní nominaci reprezentačního Ačka, tak tam vidíme až 17-18 svěřenkyň z těchto dvou klubů, což ukazuje u té určité kvalitě. Já pevně věřím tomu, že ta kvalita těch klubů v vozovkách druhého sledu, ať už je to Liberec, Slovácko, které dlouhodobě patří k baště ženského fotbalu, tak bude růst, bude se zvyšovat ta jejich kredibilita a budeme zlepšovat prostředí pro ženský fotbal na té nejvyšší úrovni. Marko, já jsem se vás před chvílí ptal, jaké úkoly před vámi ještě stojí. Teď to se zaměřme opravdu na tu ligu. Co je teď ta největší výzva, co se týče ligové soutěže žen? Tak asi navážu na to, co říkal Erich. My samozřejmě v kooperaci s těmi kluby musíme tu soutěž posouvat tak, aby byla atraktivní. Na druhou stranu vlastně už jsem taky slyšela od některých fanoušků, že vlastně jim to nevadí, protože ten jejich klub dává hodně gólů a lidi se rádi koukají na góly. To znamená, a vlastně zase, když použiju nějakou statistiku ze zahraničí, tak vlastně velké procento fanoušků ženského fotbalu jsou fanoušci úplně jiných sportů nebo sportu vůbec. To znamená, jako myslím si, že my si vlastně hledáme svého vlastního diváka, že já vždycky říkám, že my nemůžeme přemlouvat někoho, kdo chodí prostě 40 let na mužskou ligu, aby se mu ze dne na den začal líbit ženský fotbal. Ale k těm výzvám, no tak samozřejmě, jak jsem říkala, ve spolupráci s těmi největšími kluby právě na poli toho ligového grémia, jak zmiňoval pan předseda, které vlastně vznikne, tak se bavit o těch otázkách, snažit se vzájemně to posouvat dál, to znamená, ta profesionalizace je něco, k čemu bychom asi všichni měli směřovat, ale dokážu si představit, že v menších oddílech máme vlastně v lize dva oddíly, které vůbec nejsou pod mužskými kluby, to znamená, že pro ně ta cesta je samozřejmě ještě složitější, co se týče těch financí. Ale pro mě určitě ta výzva je jako ta komunikace s těmi největšími hráči na poli toho mužského fotbalu, aby do toho ženského fotbalu investovali a aby nám vlastně pomohli s tím to posouvat. A co se týče ligy jako celku, tak samozřejmě prohlubovat tu spolupráci, ať už s Fortunou nebo s těmi ostatními partnery, aby jsme ať už samozřejmě dokázali generovat nějaké větší finanční prostředky, ale zároveň i opravdu se věnovali tomu, aby ta soutěž byla vidět, aby ty hráčky byly vidět, aby ta široká veřejnost prostě viděla, že tady jsme a že je potřeba s náma počítat. Přesuňme se do dalšího bloku, kterým je reprezentace, která teď tento týden bude hodně na očích. Fotbaloví fanoušci budou sledovat její zápasy proti Portugalsku. Možná na úvod, pane předsedo, jak se vedení vůbec ženskou reprezentací zabývá? Vedení se ženskou reprezentací zabývá.
Jednak jich máme 6, těch národních mužstev. To teď také, že na obrazovce. Ženskýho fotbalu. Ono samozřejmě je to úplně stejný jako u mužů. To znamená, nejviditelnější je pochopitelně Česká republika ženy A. Ty další mužstva slouží k tomu, aby vyprodukovali pochopitelně talentovaný hráčky do vyšší kategorie. My jsme rádi, že se nám v těch nižších kategoriích daří. To znamená, tady bych chtěl vyzdvihnout úspěch ženský sedmnáctky, která měla těžkou skupinu z Anglie, s Holandskem. Hrálo se to v Anglii, přesto postoupila do další fáze. Takže Danovi Šmejkalovi, bývalýmu reprezentantovi v mužském fotbale, se daří, jsem rád. Ale jsou tam samozřejmě i další kategorie. Trenér Navrátil několikrát postoupil se svým týmem. No a snažíme se tady ty nižší kategorie podpořit i tím, že se snažíme z UEFA získat pořadatelství, takže jsme tady v roce 2022 pořádali mistrovství Evropy žen do 19 let. Dobře, nebyli jsme favoriti ani potom v tom dalším případě, kdy jsme hráli v Belgii, ale pro ty hráčky je to jako neskutečná mezinárodní konfrontace a přínos, vklad do toho dalšího posunu. Jo. Takže jinak, co se týká ženského Ačka, tak se snažíme pochopitelně nejenom ten provoz financovat, ale všemožně ho podporovat. To znamená, myslím, že ty podmínky jsou dneska v mnohem srovnatelné s mužskou kategorií. To detaily asi nám řekne Erich s Mirkou. No a já osobně, protože jsem o ženském fotbale přesvědčený, tak se snažím zápasy ženské reprezentace navštěvovat. Někdy samozřejmě ty staromilci nad tím vyslovují podiv, ale já myslím, že v moderní asociaci je to tak jako správně. To znamená, teď pochopitelně nás čeká ta baráž, takže na pozvání předsedy portugalského svazu se zúčastním toho zápasu v Portu. V zahraničních asociacích je to takhle úplně běžný, ale musím říct, že jsem navštívil zápas, kdy jsme porazili Španělsko v Chomutově. Nemluvím o dalších jako rozhodujících zápasech s Islandem v Teplicích a tak dále. To znamená, když to můj kalendář umožňuje a povinnosti mi to dovolí, tak samozřejmě ten reprezentační zápas navštívím a do toho počítám i třeba finále poháru nebo zápasy ženské ligy, jako je derby. Samozřejmě pochopitelně musím dát přednost nějaký prioritizaci asociace, ale rozhodně nechceme ani já, ani mý kolegové ženský fotbal opomínat. Už několikrát tady padlo zápas s Portugalskem. Jirko, můžete přiblížit sílu portugalského týmu? Tak Portugalsko ušlo velký kus cesty a vlastně, když jsem koukala na historické statistiky, co s tímhle soupeřem máme, tak máme tu bilanci vlastně skvělou, protože máme 8 výher, žádnou remízu, a jenom jednou jsme s nimi prohráli vlastně v přípravě v únoru. Takže samozřejmě pohledem čísel jsme na tom jako dobře. Ale to je samozřejmě nadsázka. Oni ušli velký kus cesty, vlastně v roce 2017 se jim poprvé podařilo postoupit na Euro, což považuji za jeden z velkých milníků portugalského ženského fotbalu. Pak se vlastně dostali na Euro do Anglie, trošku ze štěstím, protože vlastně bylo vyřazeno Rusko, které porazilo v baráži, oni se tam dostali místo nich. Ale zase pomohlo jim to jako velkou měrou, ať už ohledně toho mediálního zájmu nebo celkově rozvoje toho fotbalu. A vlastně teď naposledy postoupili poprvé na mistrovství světa a vlastně tam nehráli vůbec špatně, měli těžkou skupinu, ale já jsem ty utkání sledovala a určitě v tomhle je velká výhoda oproti nám, že mají tu zkušenost z těch závěrečných turnajů a tam bude jejich síla. Na druhou stranu, já v našem týmu jako cítím velký potenciál. V podstatě ty hráčky, které v minulosti měly nějaké zdravotní problémy, tak jsou dneska prostě připravené a já si myslím, že to bude ta naše síla. A myslím si, že právě i to, že jsme měli možnost s nima vlastně sehrát tu přípravu v zimě, že nám může pomoct, protože už vlastně trošku víme, do čeho jdeme a že to určitě není tak, že někdo si řekne Portugalsko, že
jako samozřejmě byl to nejtěžší možný soupeř, který jsme mohli dostat, ale pořád si nemyslím, že to, že na to jako nemáme, a naopak nám hodně věřím, že když k tomu přistoupí holky, tak jak přistoupili k prvnímu utkání proti Bělorusku, kdy vlastně hned od začátku hráli aktivně a nastřílili hned rychle 3 góly, tak si myslím, že když budeme takhle aktivní, že máme velkou šanci uspět. Je třeba Portugalsko, a to možná můžeš porovnat ty, Erichu, v ženském fotbale stejně daleko vysoko jako v tom mužském? To ne, to zatím ne, ale jak řekla Mirka, jdou mílovými kroky dopředu. Jim obrovsky pomohlo to, že ta nejsilnější trojka v mužském fotbale vzala ženský fotbal za svůj a obrovsky profesionalizovala a zreklamovala, dala tomu tu image, tomu ženskému fotbalu a pomohla celý ženský lize v Portugalsku. A to si myslím, že byl ten step k tomu, aby se odrazili. Já věřím tomu, že naše holky mají velkou šanci k tomu, aby se o to poprali. Neříkám, že to máme 50-50, to určitě ne. Portugalky mají z toho koše, co jsme mohli dostat, určitě nejvyšší kvalitu. Jak Mirka zmínila, ten zápas to jasně ukázal, ale porazili jsme doma Španělky, mistryně světa. Shodou okolností ve stejném termínu bude hrát i náš tým Česko a 23 ženy s Portugalskem na jejich půdě, takže tam můžeme zase vidět určité srovnání. Když se vrátím k tomu týmu, ještě já jsem rád, že jsme spolu s Mirkou, já jsem od té doby, co jsem nastoupil do pozice vedoucího úseku ženského fotbalu, chtěl tenhle tým, protože jsme tady měli, jak zmínil pan předseda, 2 úspěšné ročníky, byli jsme na mistrovství Evropy, ať už tady u nás nebo v Belgii, a prostě ten step mezi tou 19 a tím Ačkem byl velký, a proto jsem rád, že ten tým do 23 let nám vzniknul a ty hráčky mají tu mezinárodní konfrontaci. Ale zpátky k Portugalsku, ten jejich tým je technický, je hodně podobný tomu španělskému, ale nemají ve svém středu tak výrazné individuality jako ten španělský fotbal. A proto já si troufnu tvrdit, že ta naše síla, to českého fotbalu, to, co ukázalo naše 21, to, co ukázalo naše Ačko v těch minulých dnech, tak by se mohlo projevit i teď v tom barážovém dvoutkání. Pane předsedo, vy jste říkal, že rozvoj ženského fotbalu v Česku by hodně pomohl postup na mistrovství Evropy nebo světa. Věříte, že se český fotbal dočká už teď? Tak český fotbal pochopitelně vždycky musí mít tu ambici. Fotbalová asociace jí má, já jsem ještě chtěl doplnit vlastně tady k tomu dvojzápasu. Ty Portugalci se samozřejmě taky snaží všemožně tomu postupu na pomoc, i proto situovali to utkání na stadion FC Porto, kde ta kapacita je obrovská, chtějí překonat divácký rekord svůj. My to dáváme do Teplic, jenom jsem chtěl vlastně na tom dokladovat, že v minulosti před mnohými lety tady bylo zvykem dávat ženskou reprezentaci na nějaký vesnický stadiony, to se nechce nikoho dotknout. My jsme změnili ten trend, dáváme dneska ženskou áčkovou reprezentaci na prvoligový stadiony, konec konců náš Hradec je rekord, jo, myslím 9 000 diváků, vyprodaný hradecký stadion. 7,5 tisíce. Jo, tak dobře. Tak jsem si trošku nadsadil, ale snad mě to prominete. Já jsem ho vnímal jako vyprodaný, asi takhle to řeknu. Ten hradecký stadion, i atmosféra tam byla skvělá. V Teplicích proti Islandu bylo kdysi, myslím, 4 nebo 5 tisíc diváků. Takže doufejme, že i teď ta návštěva bude slušná, ale samozřejmě je to především taky o tom, jestli naše reprezentace dokáže v baráži uhrát venku. Považuji to za určitou výhodu, hrát první utkání venku. Dobrý výsledek do odvety. Baráž je jiná soutěž než obyčejná kvalifikace. Je to o hlavě, je to o nějakém nastavení. To znamená, věřím, že to mužstvo je nejenom vyspělý po té sportovní stránce, tak jak říkala Mirka, ale že je i zkušený, kde tyhle ty věci je potřeba samozřejmě zúročit. Máme tam hráčky, který hrajou v zahraničí, takže doufejme, že to všechno dohromady přinese to ovoce. Jak když by se dalo povídat dál a dál, tak jsme vyčerpali 3/4 hodinu, a abychom dali
prostor pro dotazy novinářů, tak teď přichází vaše chvíle, pokud máte zájem. My mezi vás můžeme poslat mikrofon nebo dva. Tak Luděk Mádl. Dobrý den přeju. Do jakého věku můžou děvčata hrát s chlapci společně soutěže? Mám pocit, že se to nějak posouvalo. Případně, jestli je tam v úvaze nějaká možnost tenhle věk s tím nějakým způsobem taky manipulovat, jestli by to tomu dívčímu fotbalu pomohlo. No, vlastně ta hranice se posouvala v těch nejnižších soutěžích až vlastně do 18 let, ale standardně je to do 15 let s tím, že oni můžou, jak zmiňoval Erik, hrát vlastně s mladšími ještě o rok díl. Tak pan Skála. Dobrý den. Jsou taky v ženském fotbale obojživelnice, že by třeba hráli jiný sport. Napadá mi sport, který je nejbližší, ale není, ten druh sportu není v vaší asociaci, to je malý fotbal, ale jsou jiné sporty a v jiných sportovních kolektivních sportech se třeba stává, že ve volejbale hrajou plážový volejbal i šeskový volejbal, čili něco jestli podobného funguje i ve fotbale. No, já na to odpovím, jelikož pode mě spadá ještě beach soccer, plážový fotbal, tak třeba zrovna Tereza Kožárová, myslím, že teď reprezentuje v Českou republiku v plážovém fotbale, bývalá hráčka obou pražských S, jestli se nepletu, takže ano, některé obojživelnice se i tady najdou. Tady padla zmínka o malém fotbale, já chci říct, že ve fotbalové asociaci tou jedinou oficiální formou je futsal a že i ve futsalu máme ženskou reprezentaci, dokonce 4 kategorie, se nemýlím, a teď vlastně ta ženská futsalová reprezentace byla kousíček od postupu ve své kvalifikaci. V minulosti tam hrálo víc fotbalistek, ale tam by se našli. Lucka Machačová. Dobrý den. Jenom možná ještě k tomu tématu, co jste vlastně říkal, že FC Praha, teďka nováček ligy, je tým složený původně z futsalistek. Že to taky jsou to obojživelnice takový. No, tak jenom, jak jste zmínili, že tady před 2 lety bylo Euroholek do 19 let. Plánujete taky ještě časem podat kandidaturu na nějaký mládežnický turnaj? Plánujeme. Samozřejmě vychází to primárně jednak z naší mezinárodní politiky, která prostě říká, že chceme maximum možných akcí, ať už jsou sportovního nebo nesportovního charakteru, přivést do České republiky. Druhá věc je, že my musíme pochopitelně mít na to nějaký infrastrukturální koncept a mít dostatečný počet stadionů. Teď se v UEFA pohybují ty počty účastníků finálových turnajů v jednotlivých reprezentačních kategoriích, ale musíme vzít v úvahu, že my jsme tady vlastně měli ženskou 17, ženskou 19, to znamená, máme vyčerpáno, teď samozřejmě hned v dalším období nám ta UEFA rozhodně nedá. Jo. To znamená, aby jsme pořádali mistrovství Evropy žen, tady myslím, že bychom se museli s někým spojit, myslím tím z některých ze svých sousedních zemí. Takže určitě chceme, ale teď vidím ten potenciál spíš v dorosteneckých kategoriích mužů. Tak já bych se ještě zeptal, samozřejmě ty přesouvání žen v rámci struktur fotbalové asociace, určitě je to zajímavé, ale třeba k fanouškům lépe promluví řeč čísel. Dá se třeba srovnat částka, kterou dávala fotbalová asociace do úseku žen, už na reprezentaci nebo na její rozvoj, řekněme, v roce 2020 s částkou, která tam měří letos? Tak já, jestli můžu, nedokážu říct, jaká částka tam mířila v roce 2020, ale letošní rok na ženské reprezentace šla částka 52 milionů korun. Já bych to doplnil, ani já nevím z hlavy, kolik tam mířilo
v roce 2020 za našich předchůdců, ale my jsme minule měli vlastně tady ten diskuzní setkání na téma reprezentace a my jsme tam mluvili o tom, že vlastně náklady na mužskou reprezentaci Ačko 21, 130 milionů, pak samozřejmě ty ostatní reprezentace, zhruba přibližně stejná částka. My vlastně na NSA, od NSA, za což chceme samozřejmě Národní sportovní agentuře poděkovat, dostáváme nějakých 62 milionů korun a všechno ostatní musíme vyprodukovat sami. Jo. To znamená, z té částky, kterou dostáváme od NSA, tak na reprezentaci je určená jenom část, jinak je tam samozřejmě podpora fotbalové asociace jako sportovního svazu a podpora talentované mládeže. Ale to jsou prostě dedikované peníze, které na reprezentaci nemůžeme využít a proto si musíme vypomoct sami. Ale jinak ty náklady asi v letošním roce nebo spíš příštím v roce 25 Erich popsal. V příštím roce budou, doufám, větší. Tam samozřejmě ten nárůst tam je. Teď jsme na 52, já doufám, že teď zrovna plánujeme s finančním ředitelem, tak uvidíme, jak se posuneme a kam nás až pustí. Samozřejmě Mirka jako vedoucí úseku si tam namaloval ještě optimističtější čísla. No, já jsem na to dobrá, abych se namalovala ještě víc, ale musíme vycházet z té reality, jak říkal pan předseda, samozřejmě ty prostředky, co do asociace přicházejí, jsou omezené, ale já jsem spíš jenom chtěla říct, že vlastně kromě toho jako pohledu čísel, tak za mě to srovnání, když to mám brát, já se ženským fotbalem zabývám asi 15 let a když to mám porovnat, když se budu soustředit na ty reprezentace, když mám porovnat třeba složení reprezentačních realizačních týmů, tak tam se prostě ušel velký kus cesty. Dneska každý tým má analytika, každý tým má kondičního trenéra, to jsou věci, které tady vůbec nebyly. A s tím jsou samozřejmě spojené i ty náklady, takže ta částka určitě bude značně vyšší, než byla v roce 2020. A zároveň vlastně jsem chtěla ještě doplnit, jak tady Petr Šedivý pokládal otázku, že se vlastně vedení může pochválit. Tak jakoby za mě, když to mám brát ze svého pohledu, tak já vnímám i vlastně ten velký posun tady u toho ženského Ačka, kdy prostě to zázemí, které se vlastně háčkám snažíme poskytnout, ať už to, že přesně bydlí na stejném hotelu jako mužská reprezentace, vlastně i v těch zahraničních destinacích vždycky hledáme tu nejlepší variantu, snažíme se zoptimalizovat co nejvíc jakoby ty cesty na ty utkání, to jsou prostě věci, kdy tady holky cestovaly, když to hodně přeženu, jako 20 hodin autobusem a to už se dneska prostě nestane a zase i ten realizační tým toho Ačka prošel vlastně velkou obměnou a velkým doplněním, takže si myslím, že v tomhle těm největším asociacím vlastně můžeme konkurovat, že tohle máme na vysoké úrovni. Já bych to ještě doplnil, co se týče toho supportu, tak tady je potřeba poděkovat NSA, kde je výzva LOH 28 na podporu kolektivních ženských sportů, kde my samozřejmě jako největší asociace taky participujeme a díky tomu můžeme právě reprezentantkám dát ten větší servis. No, já si můžu poprosit pana předsedu o zpřesnění, co myslel těma 62 miliony od NSA. Já žiju té v domění, že fotbalová asociace dostává zhruba 500 milionů ročně od NSA. Ano, bylo to nějakých 530, přes 530 milionů, ale ta částka 530 milionů je rozdělená na tři oblasti. Jedna oblast je reprezentace, to je těch 62. Druhá oblast je talentovaná mládež. A třetí oblast je vlastně provoz asociace. Není možný, a já myslím, že to tak je správně, protože doby před existencí NSA jsou dávno minulý, to znamená jedním z průvodních jevů Národní sportovní agentury je naprostá dokonalost ve vyúčtování a tak dále. To znamená, není možný hrušky, jabka a broskve prohazovat mezi sebou a pomáhat si z jedné nebo ze druhé nebo ze třetí oblasti do jiné. To znamená, to je vlastně ta účelovost, takže takhle je to složený.
protože už další otázky nevidím a zároveň jsme vyčerpali hodinu určenou pro tuto diskuzi, tak já poděkuju za vaše otázky, vaši přítomnost, poděkuju vám za odpovědi a ve 14 hodin navážeme druhou částí dnešního mediálního setkání, kdy na vaše otázky budou připraveni odpovídat Karel Rada a vybraná hráčka reprezentace před tím dvojzápasem proti Portugalsku. Díky moc a hezký zbytek odpoledne. Hezký den. Děkujeme. Děkujeme.